Nová česká reality show I Am Fighter. How are you? You're right. Stoupající obliba bojových sportů rapidně roste. A tak se do IAF registrovalo přes 2000 soutěžících. Tak dřív jsem dělal hrobníka, takový nezábavný povolání. Z nichž naše porota po několika denních castingzích vybrala pouze 16 nejlepších. Kouříš? Kouřím, bohužel. Dokážeš přestat teď hned? Finalisti budou muset zásadně změnit svůj životní styl na cestě zavisněnou profesionální MMA smlouvou. A hlavní vítěz navíc vyhrává 500 000 korun. Sledujte jejich nelehkou cestu již od 6. ledna na Prima Cool.